Ale když přihmouříte oči, dojde vám, že základy pořádného sociálního kontaktu tam prostě jsou. Kolik jim je? Pixelores, kolik jim je? Každopádně 10 Hz vás něco naučí do reálného života. Čet, já doufám, že neexistuje hra, co by vás naučila finanční gramotnost, proto by byla moje smrt. Zase jenom sedíš u počítače a hraješ hry. Kolikrát už jste tuhle větu slyšeli? Samozřejmě je pravda, že hraním Fifi si nezlepšíte kondičku, ani kompletní paměti všech dílů Ace Attorney z vás právníka neudělá, ale zase mám říct, že by vás videohry nenaučily nic užitečného. Přesvědčíme se o tom v dnešní topce 10 her, které vás naučí něco do reálného. Hello a Hunt hráváš? Co je Hunt? Jako jaký Hunt? Angličtina bude první. Že je fyzika hrozně nudný předmět? Není. Akorát se ji učíte špatným způsobem. Na první pohled vypadá Kerbal Space Program jako roztomilá hra, kde jde jen o stavění strojů, ty vole, tu dvojku Kerbal Space, tak. Na pohled druhý si ale všimnete, že fyzikální engine této hříčky je vážně propracovaný a vaše stroje se chovají přesně tak, jak je postavíte. Díky hraní Kerbal Space Program se tak velmi příjemnou cestou můžete naučit základy aerodynamiky, odporu vzduchu, hybnosti a co znamenají různé fyzikální pojmy. Až se vám pak povede úspěšně vypustit... Jako to je pravda, no. Tohle jsi to hrál sterák a určitě tě to dokáže naučit všechny tyhle ty zajímavé věci. Ale já jsem hrál Modern Warfare 2, mulťák, a naučil jsem se akorát, jak by... Myslím Hunt Showdown, to je multiplayerovka, já nehraju multiplayerovky. Raketu. Nebo jako nestreamuje většinou. Hned vám dojde, že fyzika s malými zelenými mužíky je vlastně vcelku paráda. Tohle pravděpodobně většina z vás čekala. Dělat už po 61 na ten stejný quest dokola sice nezabaví každého, ale je pravda, že pokud chcete navštívit historická města, velmi zblízka se podívat na největší architektonická díla světového dědictví, nebo jenom tak mimochodem potkat dodnes známé filozofy a spisovatele, tak pravda. Jsou hry o Ubisoftu tou cestou, kterou se musíte vydat. Paříž pravda. A krásný zámek ve Versailles, Řecko a živé Atény, Kuba s exotickou Havanou, ale i Westminsterský palác ve viktoriánském Londýně. Reálnou historii vás asasíně sice nenaučí, ale můžete ji díky nim alespoň na chvíli prožít. No ale mají tam i ty výukové programy, minimálně ty díly poslední to měli, že tam máš ty interaktivní encyklopedie a průchody a tohle, že si s tím jako, že si upřímně jako zrovna u toho, to z toho furt dávají záležet. Až do Valhaly, kde už jsem to buď nehledal, nebo to tam není. Tam už mě to jako nezajímalo celkově a nevím, jak to bude mít to nový, kor, když tam jako mají už teď tu obrovskou kontroverzi ohledně černého samuraje a historický jako ověřitelnosti Lyoné, takže... There is no shame in deterrence. Gandhi jde použít atomovku. It's very different from actually using it. Sid Meier's Civilization vás sice neteleportuje do historie tak jako asasíni, ale za to váš repertoár schopností může lehce doplnit o pochopení toho, proč vlastně žijeme ve společnosti a jak tohle seskupení spousty lidí přibližně funguje. Právě v této hře můžete sledovat růst společnosti od primitivních kmenů až po impozantní říše. Váš denní chleba přitom budou nelehká rozhodnutí a hledání kompromisů mezi vojenskými Čet, jakoby... Mně to, že žijeme ve společnosti a následný... Mně to, že žijeme ve společnosti a následný vývoj, naučila úplně jináčí hra. Vědeckými, společenskými i politickými cíly. Naučíte se strategicky přemýšlet nad svými prostředky. Je lepší teď nakoupit zásoby za levno, anebo za draho vylepšit doly, díky kterým se ale zásoby v budoucnu budou získávat jednodušeji. Naučte se diplomacii a pokuste se svou civilizaci vést ke hvězdám. Ten to jumpoval. Co kdyby tam bylo World of Tanks, nebo ty vole, nebo War Thunder, nebo něco, a naučí mě to líkovat klasifikovaný vojenský dokumenty. Let's go to a place where everything is made of blocks.
Jo, Minecraft mě naučil, jak vydělávat peníze na svačinu a pohytnutí milionů odběratelů bait PDF soubor. Otevřený svět plný kostiček a potenciálu. Jakmile naplánujete detailní výkres budovy a postavíte tu nejhezčí základnu, tak se můžete pustit třeba do 30-hodinového kurzu základu Redstone. Pomocí něho totiž lze vytvořit třeba dveře, co se sami otevírají, nebo třídící systém, co automaticky uklidí veškeré vaše sezbírané materiály. Redstone dokáže dost solidně naučit myšlenku funkce elektrických obvodů a tak jde díky němu v Minecraftu postavit třeba i počítač. Důmíček v Minecraftu. O, jako víš co, ale zase na druhou stranu prostě, když by si vzal přínos vlastně na nějaký logický uvažování tvýho dítěte mezi dvěma, mezi dvěma jako titánama, Fortnite a Minecraft, ten Minecraft vyhrává. Ten Minecraft vyhrává prostě na plný čáře. Ten Minecraft je internetový, to je prostě virtuální Lego v tomhle tom slova smyslu. Potřebuješ tam něco tvořit, potřebuješ mít nějakou představivost, potřebuješ mít nějakou funkci, nějakou jako vnímání prostoru, jo, to jako, to se mu nedá jako upřít, že to furt je jako fenomén. Myslím si, že to definitivně Fortnite je lepší reflexy, jo, jako to ty střílečky dělají, to jako, to je jasný, ale prostě Minecraft nad Fortnitem nebo Robloxem vede, prostě vede jako značně v tomhle. No. Věděli jste, že tvůrce Plague Inc. byl požádán, aby uspořádal přednášku v Centru pro kontrolu a prevenci nemocí? Jeho hra totiž úplně skvěle vzdělala... PAX 12 začíná v Čí... Nejlepší je, jak vždycky přežilo, jak přežilo vždycky Grónsko a Island. Však za covidu tuhle hru zakázali. Za covidu ten tvůrce měl obrovský problémy. Tu hru demonetizovalo YouTube. Na chvíli myslím, že to i stáhnul Steam. Jo, tam prostě to jako... Island, Grónsko a Nový Zéland. Ne, asi ty byli vždycky narvaný a nešli dobít, vole. Jo. Plně skvěle vzdělává širokou veřejnost v oblasti epidemiologie. Abyste ve hře vyhráli a vytvořili nemoc, která vyhubí celou populaci země, musíte přejít přes spousty překážek, které, jak jsme se pár let zpátky přesvědčili, jsou velmi blízko v realitě. Bude vaši nemoc přenášet virus, bakterie? No to nejsou, protože ta hra hraje jenom s tím, že to lidstvo vyvíjí prostě protilátky a izoluje se, ale ta hra vůbec nepočítá s tím, s tou realitou. Že ve většině států ty lidi po nějaký době začnou být a začnou to kompletně odmítat a prostě se promořej. Chápeš, jakože reálně ten play, kdyby byl jako realistický, ty vyhraješ každou prostě mapu, vyhraješ každou. Mimochodem už počítá, udělali na to DLC, post-covid DLC, takový prostě tvůrce. Já jsem tu hru udělal nerealistickou, já jsem vložil příliš jako naděje v lidstvo. Nebo parazit, jak nakazíte co nejvíce lidí, aniž by okamžitě došlo k uzavření letiště a nucené karanténě. Opravdu to není tak lehké, jak se na první pohled zdá. A to není, právě no. Proto se při hraní tolik naučíte. The cure is all that matters now. Proč tam byl Adam Jensen? Já to slyšel. Nemyslí si, že jsem to neslyšel, Pixelores. Tolik naučíte. The cure is all that matters now. Dobré, jakoby, proč mě prostě v blbý top 10 bejtí ty vole na tuhle... Ok, dobré. Jojo, Kino Kam mě naučilo možná něco o české historii, ale hlavně o tom, že bejt vesnický burán je boží! Miluju to tady! Vědecké tituly jsme tu už měli, ale jelikož jsme hrdý český národ ze srdce Evropy, nemůžeme nezmínit Kingdom Come Deliverance. Stejně jako je Assassin's Creed Odyssey nejlepší hra na průchod skrze historické Řecko, KCDčko je ta jediná správná volba, pokud se chcete poučit o architektuře a společnosti českých zemí na začátku 15. století. V roli Jindřicha můžete prozkoumat detailně a hlavně věrně zobrazené okolí Sázavy a Rataje. Zjistit, jak se tehdy žilo a jak fungovala místní politika. Těšit se přitom můžete i na Kutnou horu, ve které by se měl odehrávat právě připravovaný druhý díl. No, a ty trosky mě zajímají, protože mám tady za humny.
Máme pro vás takovou zajímavou otázku. Kdy jste naposledy drželi v rukou papírovou mapu? Pokud jste nevrátili ze skautském táboře, kde jsem mimochodem se rozdával i jináčí dovednosti, než jenom číst z mapy. Tábora, tak to nějaký ten pátek nebo možná pár let asi bude. Umíte vůbec číst v mapě, zorientovat se sami bez pomocné čáry navigace? Pokud ne, není lepší titul než české Daisy, který by vás to naučil. Ať jde o práci Daisy, s mapou, který prostě po 9 letech konečně vyšlo do 1.0 releaseu, to je crazy. Jsem navigaci na turistických stezkách nebo jen o orientování se v terénu podle slunce, Daisy vás naučí všechno. A něco naučit byste mohli i váš herní počítač. Například to, jak být rychlejší. Stačí vám k tomu uložit tě značky Samsung, náš generální partner. Mezi vlajkové lodě se řadí jejich super rychlé disky SSD 990 Pro. Nabízí kapacitu až 4 terabajty a přenosovou rychlost 7450 MB za sekundu. Navíc jsou kompatibilní s konzolí PlayStation 5 a již... No, jsem to zrovna chtěl říct, no, já mám 2-terovej tenhle. Já mám 2-terovej tenhle v PS5-ce. Ty jenom odevřeš PS5-ku, odšroubuješ, zandáš, našroubuješ, přidáš kryt a máš za 2000, máš z PS5-ky, máš ze 700 giga, což ti zabere tak jedny warzony, tak máš 2,5 tera. Nyní můžete využít speciální nákupní akci. Při nákupu tohoto disku totiž získáte až 2000 korun do PlayStation Store. Jak bychom se mohli bavit o hrách, co vás něco naučí, a nezmínit přitom ani jeden simulátor. Jeden z nejznámějších je určitě Car Mechanic Simulator 2021, kterého se vůbec nemusíte bát, i pokud jste naprostý laik, co se anatomie aut týče. Hratelnost je velmi jednoduchá. Při hrabání se v silničních korábech není potřeba znát, kam která součástka patří, jelikož hra vám to velmi ráda sama napoví. A jakmile se člověk takhle pohrabe v několika digitálních autech, v hlavě mu dřív nebo později nějaké ty znalosti uvíznou. No. Většina hráčů jsou samotářští voci. No. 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 Vovko prostě, co mě naučí Vovko do reálného života? Že někde jde utopit 10 000 hodin prostě. Vovko mě naučilo, jak zabiješ to, co nemá život, Kyle. Ale i s tím nám hry můžou pomoct. Vsadíme se, že máte několik kamarádů, kteří se báli mluvit s cizí. Nic, Fofko bylo zmíněno, nedá se nic dělat, čet. Nemůžeš jít na záchod, máš na sobě brnění. Většina hráčů jsou samotářští vlci, ale i s tím nám hry můžou pomoct. Vsadíme se, že máte několik kamarádů, kteří se báli mluvit s cizími lidmi a následně objevili World of Warcraft. Jelikož v tomhle MMORPG existuje systém Guild a jelikož v jedné být je zároveň nejen velká výhoda, ale i povinnost, dokázalo Vovko zaučit spoustu hráčů nejen do tajů managementu, ale i efektivní komunikace. Na společných výpravách a při záživných bossfightech se všichni členové učí také, jak zachovat klid ve stresové situaci a samozřejmě i odpovědnosti vůči týmu. Classic clip. No jo, no, to je jako prostě, ty manažuješ, ty bude raid 40 opic a takhle. Naposledy, co jsem to hrál, což bylo ten minulej data, předminulej, tak to prostě už je to strašně zjednodušený ten systém, jakože extrémně zjednodušený. Ale v těch early days, to původní Vovko, Burning Crusade, Wrath of Lich King, tam jako fakt manažovat ty raidy byl voser a musel to vůbepisovat, samonovat, všechno tohle. Oh my god, he just ran in. Samozřejmě neříkáme, že všechny simulátory randění a Honey Pop zejména jsou skvělé a 100% reálné v situacích, co obsahují. Ale když přihmouříte oči, dojde vám, že základy pořádného sociálního kontaktu tam prostě jsou. Kolik jim je? Pixelores, kolik jim je?
Kolik je těm holkám? Když chcete okouzlit nějakou dívku v Honey Popu, musíte si s ní povídat a pamatovat si, co má ráda. Na rande ji sice můžete pozvat hned, ale všechny ty ostatní... Ale jako je pravda, že já jsem jakoby se takhle vymlouval, že já jsem si to dohrál 3 díly Nekopary a rozjela 4, ale reálně to byl research a pomohlo mi to v mých vztazích, jako fr. Věci s ní můžete provádět teprve potom, co spolu strávíte nějaký čas s konverzováním a dáte jí pár dárků, které jsou dle jejího gusta. Neříkáme samozřejmě, že vám dating simulátory automaticky zařídí úspěch ve vztahu, ale rozhodně vás naučí, že hlavní je nebát se navázat. Tak to bych se nechal svázat, ty vole, bych se nechal chytit lasem. A projevovat zájem o druhou osobu a její koníčky. Kdo by to byl čekal? Dobré, ale jakoby ty vole projevovat zájem o druhou osobu, jenom když jí chceš. To je docela takový jako, on to je docela chlapský. Zmínili jsme hru, která vás něco naučila? Napadá vás jiná užitečná schopnost, kterou jste získali díky hrám? Dejte nám to vědět do komentářů a nezapomeňte se podívat i na další topko, která vás dozajista něco skvělého přiučí. Dobrej díl každopádně. Lehnul bych si pod ní a nechal se pochcat, jen abych viděl, odkud to teče. Chat. September se blíží i tento rok, sponzorovaný Valorantem, takže klasicky zase Číňani nás kryjou. Číňani nám kryjou prdel nejenom u Wukonga, ale i u Septembru. Bebráškovice 3-0, 18. října na moje narozeniny, ano. Už máme hotové, už máme hotový a teďko šla do výroby, takže... Bude to pecička. Bude o 100 dražší jak minulý rok, ale bude jich, co se týče kusů, jich bude o 500 míň. Takže... A plus je to poprvý jinačí druh alkoholu a je tam packaging, který čítá mimo lahev ještě 3 další věci, takže jako... Bude to nice, to zase trošičku jsme si s tím pohráli. Bude z koštovačka s Radovanem? Hele, nevím, uvidíme. Bude aspoň omezeno na kusy, jo. Tak, ale nicméně 21. srpna hodili teda, že bude opět September, tak se jdeme podívat, co tenhle rok vyčarovali. Já myslím, že budou o 99 dražší. Dobré, če 99, ok, jako baťovská cena, přesně. Nejvíce sabovatelný, ok, subable není reálný slovo. Nejvíce subable část tohoto roku je už opět téměř tady. September se vrací na Twitch. Už od 29. srpna až do 1. října. Ok, tak to je nejdelší September, co kdy byl? Tak to je nejdelší September, co kdy byl? To je docela paráda. Takže to dá více sabovacího času. 5 celých týdnů. Ok. Celý měsíc můžeš utřit na sabech, aby si mohl získat více toho, co již miluješ. Jako epické momenty v chatu, lulzy a to, že seš součástí svojí oblíbené komunity. Kamo, kdo používá lulz v roce 2024? Kamo, v tom Twitchi jsou tak out of touch, to je extrém, ty vole. To je extrém. To je, kdyby si poslal 40 do hajzetovýho chatu, aby mu tam psal, že je fruity. Já, jakoby... Takže si poznačte svoje kalendáře, protože September je nejlepší způsob, jak ukázat podporu streamerovi, který ho máš rád. To není pravda, to bude a vždycky byl donate, ale jako chápeme se. Tak, co tady máme celý měsíc? 25% sleva na jednoměsíční suby, 25% na tříměsíční a 30% na šestiměsíční sub. Po celých 5 týdnů. To znamená, počkaj mama, já si musím dát to. Teď momentálně stojí sub 5 euro. Takže máš 125 korun za sub. Na 6 měsíců, to je teďko za 700 páďo. Nicméně, to vychází teda, že ušetříš 225 korun za toho půl roku. Ušetříš 225 korun, když vezmeš tady z toho na půl roku. To jde? Plus 20% sleva z merče v Twitch Loot Caveu, jasný. Ano, a máme toho více. Okay. Co ta hvězdička u toho šestiměsíčního? Nevím, proč tam je ta hvězdička, to tady bude někde dole vysvětlený, to mě zajímá. To hnedka zjistím.
5 euro plus 6 měsíců rovná se 225. Co, to jsem neřekl nic takového, já jsem řekl, že ušetříš. Těch 30%, co je off, to znamená, že ušetříš dohromady 225. 100 korun minus 20% rovná se, pošli prostě donate! Ne asi. Tohle je můj nejoblíbenější výpočet septembru ever na tomhle kanále. Kdy dáš tu stojku? No za litr je snad, za dva litr je stojka. Já jsem dneska nechci stojku, já jsem byl na páse, já jsem tlustý, chápeš? Co tady je? Bonusový byty. Od 12. září do 17. dáme 10% extra na všechny vaše byty. Tohle, jakoby, tohle má doslova nulový využití, kromě trolení, ty vole, v chatu s velkýma emotama. Jinak jakoby to, že dostaneš extra 10% na bytech, to je jako super, ale víš, co je mnohem lepší? Poslat prostě donate. Protože tam není, ty vole, 21% daň a 30% Twitch ještě k tomu. To, že ti dají, ty vole, stále podají z těch dvou srážkách, extra 10% navíc, je teda jako super, ale... No a kdo ti dal těch 10k včera, to si pamatáš? Bailian, no. Uživatel Bailian mi dal včera 10 000 korun. Tak. A teď mluv. Dělej opice. Teď mluv. Nečekal jsi to, viď? Nečekal jsi to, že by si upamatoval přesně z fleku jméno toho člověka, který mi včera poslal 10, že jo? No nečekal jsi to, že jo? Myslel jsi, že jak mě navštěpeš, říkáš si, aha, jo, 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 vole, no jasně, 10k. Počkat, bonusový gift suby, moment. Tohle to vypadá zajímavě. Od 26. září do 1. října kapujeme september s bonus gift sub finále, OK. Tento rok za každých 5 gifted subů přidáme jednoho bonusového gift suba. OK. Proč tady jsou 4 hvězdičky? A tak to není jako, to není úplně špatný. Když by tady bylo nějaký velký train na konci, takhle, třeba nějaká, kdyby tady byla nějaká pěkná hororovečka, nějaký zajímavý release, takhle v tomhle to. To mi zní jako docela subable September. Chat subable není real slovo, breedable je. Ale dávejte si bacha, protože taky budeme rozdávat ještě additional gift suby, aby jsme podporili vaše oblíbený streamery. To nevím vůbec, co znamená. Ačkoliv dostanete více za méně, nemusíte se bát, vaši oblíbení streameri budou mít stejný procenta, jasný. Valorant je oficiální sponzor tohoto septembru, jasně. Streameři v tomto krátkém videu jsou Twitch ambasádor. Ne, počkejte. Jo, streameři, tady je váš krátký video od našeho ambasádora, Psyche, no, nebo jak se čte, s nějakým způsobem, jak podpořit tento event. OK, tak se podíváme. Hi, I'm Psyche and I'm here to share some tips on how to make the most of September on Twitch. For streamers, prepare your community the week before by letting them know they can unlock exclusive discounts for subscribing for the first time, upgrading from a prime sub or to tier 2 or tier 3, or for subscribing 3 months or 6 months in advance. Come up with some fun incentives. OK, takže mám dát vědět lidem týden předem svým supporterům. To jsem vám teďko dal vidět, takže o tom víte. For when you hit your goals, such as playing community games or doing some challenge runs or nějaký sub goaly, okay, chat, nějaký sub goaly. A game that your community's always been asking you to play because now might be the time. Consider running a special event stream or even a full week of fun challenges. Now could be a great special time event. Zahrát hru, kterou všichni chtějí, aby si hrál, ale ty ji nechceš hrát. Upload special limited time only emotes for all of your sub tiers to reward new subscribers or nový emotikony. Čet, já jediný nový emotikony, který přidávám, jsou další variace, sperma nebo kam emotu, a jsou pro všechny, co mají 7TV, který je úplně zadarmo. To je můj velký edition. Unlock additional discounts for upgrading your tier to tier 2 or tier 3 or for... Ne, neupgradeujte na tier 2 nebo tier 3. Proč ten Wukong tak extrémně populární oproti Elden Ringu a td? Můj bratře v Kristu, Elden Ring je jako nepopulární. Můj bratře v Kristu, Elden Ring má 30 milionů prodaných kopií a to, že vyšlo, ty vole, po 2 letech DLC, byl kulturní event, že to aj Viktor Šín zapnul. What the fuck? Wukong je populární proto, protože má 10 míčů k prodaných kopií za 3 dny. Je to dobrá hra, ale 80% z toho, nebo 85%, jsou Číňani. Je to první velká čínská AAA single player hra. A
je to obrovsky probíraný, protože to trhá rekordy, ale obrovská část té komunity jsou Číňani. Takže tak. For subscribing 3 months or 6 months in advance. Save. Je to populární, protože to kurva teď vyšlo lol. No to jo, ale za 2 dny vychází Star Wars a můžu ti říct, že tam se nebude dít to samý. Save some money. And check out a streamer's exclusive tier 2 and tier 3 emotes and get them. No tak na to vám seru, ty bych to nějaký exkluziv. On je September, Agersadding, zase musím být submissive streamer, nadvíhat jejich peněženkám, Agersadding. Seru na vás, četeři, tohle se rozhodně nestane. Budu hrát nový releasy, budu tady baitit Dona jako za starých dobrých časů. Ale sabíčky bych doporučoval, protože prostě ušetříte, no. Jakoby platí se to stejně jako každý rok. Počká moment. Hvězdička. Slovy jsou pouze na first term a nový nebo new recurring paid subscription. Jo, super, takže to asi lidem nepůjde některým. Prime nebo gifty, který proměníš na klasický suby, jasný. Měsíční, který upgradeneš na multiměsíční. OK, tak to je dobrý. Jestli tady máte klasickýho suba, prostě na jakoby, jestli máte klasickýho suba, tak když ho switchnete v září na půl roku. Když ho switchnete na půl roku, tak to normálně funguje. Konvert na tier 2 nebo tier 3 je zbytečný, to bych nedoporučoval. Merch, jasný, 300 věty. No a počkej, a co u těch giftů mají ty 4 hvězdičky? Za každých 5 gifty celou přidáme jeden z naší kapsy a u toho mají co? Pouze na nový jednoměsíční community gift subscription, 5 nebo více. Bonus gift subscription jsou daný komunity v stejným stýru, jako byly koupený, jasný. Nemůže být zkombinováno s dalšíma slovama. Ok, že to funguje, že na 5 gifty savu oni hodí jednoho dalšího, protože tady mají 5 nebo více. Znamená to, že jako když dáš jich třeba, když jich dáš 10, giftnou 2 saby, nebo ti dají furt jenom ten jeden navrch? To je až od 26. Jo. Nevíš, jakoby, že když tady třeba přijde Richard a hodí 50 sabů, hodí to ještě k tomu jako 10, nebo hodí jenom jeden. A bude to muset dávat po 5. Víš, jakoby, že je možná, že budeš muset možná dávat prostě po každý 5 sabů. Aby to po každý dohodilo ten jeden sab. Nevím, to zjistím asi. To zjistíme toho 26. a to když tak otestuju sám, že hodím 10 sabů a zjistíme, jestli to dává 2 nebo to, nebo ne, a v tom případě bychom to když tak budeme dávat po 5. Je to určitě schované mezi řádky. Budeme to muset otestovat. Ale 30% na půl roku je v pohodě, no. Jakoby to je vlastně stejný, jako bylo minulý rok. Takže hej. Já to otestuju, Vojtas. Streameři, který nemají dostatečný procento nových subů, možná budou mít kontrakt reviewed na základě novýho TO. Dobré, četeři, OK, dobré, předvedli jste se. Ha, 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 lololololo, celý chat píše LULS. Já to musím zkusit. Yeah!